Čauky mňouky mezené lidi, zdraví vás i Nedek a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 35. Jak došlo k anabázi po Plzni. A to je takový, že v naší rodině, ať už je to komukoliv, ať už mě nebo někomu jinému, se pořád dělou samý labály a je úplně jedno, jestli je pátek 13. nebo co je to vlastně za den nebo za měsíc, co je úplně celý prostě jedno. A teď to zrovna vyšlo na pátek 13. v listopadu. A to jsem prostě měla nějak tak vyhnutej v reklamě svetr, tak jsem si řekla, že bych si ho mohla koupit. A chtěli jsme ještě koupit nějakých pár věcí. A zrovna jeli do Plzně taky babi s dědou, tak jsme tím pádem my s mámou jeli taky a nemusíme čekat na ten autobus, že když už prostě přijednou, když tam jedou jedny, tak proč bychom měli jet zvlášť? No. Tak jsme se teda rozdělili, jedna půlka šla do penáče, my jsme šli do Lidlu a tak jakože, že no v cajku, to se zdálo ze začátku, svetr tam byl, velikost, tak říkám, dobrý, svetr máme, nějaký věci od koho taky. A teď právě mělo dojít k tomu, že jsme prostě měli na druhou půlku počkat. Ale jako chytře si taky někdo nevzal mobil. No co pak my, naše půlka mobil měla, ale právě to si nesmě, to počkáte. No, jenomže mě jaksi napadlo, že už já měla prostě takový zvyk, že ještě říkám, to jim zase bude trvat. Dojdeme k penáči, najdeme tam jejich auto a bude trada. No, zase, plán je tu hezký, ale všechno se nakonec ukázalo, že to dopadlo úplně jinak. Tak teda teď pozor, teď už začíná ta zábavná část. No, zábavná. V tu chvíli moc zábavná jakože nebyla, když jsme se tam táhli přes celou Plzeň pomalu bůh ví kolikrát. Tak jsme teda došli k penáči, koukáme, čern auto hledáme. To nemá být báseň, prosím vás. To se jenom tak náhodou stalo, že mi tam vyšla na konci stejná slabika. A říkali jsme si, že když projedou, tak si nějaký černý škodovky všimneme. A pak jsme teda došli k tomu penáči, tam asi několik prostě černých aut. A já takhle říkám, no černé auto tady je, který to je? A pak nám teda došlo, že tam vůbec nejsou, že jsou tím pádem u toho Lidlu. Neřekl jsem o mém Albertu, to je taky možné. No prostě byl to penáč. Tak jsme šli zase z penáče zpátky na druhý ten konec. A už jsme je proklínali, že si nevzali vůbec ty telefony. A to z toho pak byla dva, tak byla zase blbej. No asi nejspíš já, že jsem taky chytře nepočkal, že jsem prostě musel jít přes Plzeň. No. Tak teda jsme už zase byli u Lidlu mám. A pak jsme viděli, jak jdou zpátky. A pak já takový, ježišmarja, my tady budeme pořád lesem a tam, jedny autem, my pěšky, a bude to takhle furt dokola. No naštěstí si nás všimli, dobrý, na opasky jsme tam vlezli. A pak zase jsme se tomu jenom zasmáli. A bylo to v klidu. A já říkám to lezení prostě sem a tam, to bude šenost, to bylo prostě válečný tažení. To je ta anabáze, jako válečný tažení, aby se pochopili, co je to ta anabáze vlastně celý má vejít. A já říkám, svetr jsem ukořistila, výprava to zase teda byla Herbert Fix. A nakonec dorazili jsme, našli jsme se i bez toho telefonu, který druhá funka jak si neměla. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.